Can immediately see that they are problems, because as soon as you have a ghetto, it's a breeding ground for social disorder. Co tu neukážem ti náš černý svět, hej! Hej! Jsem prostě černý, a co má jako bej? Vidíte černýho a chci se vám blej. Ha, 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 ku vám budu vždycky černá svině. Ty u mě chrapu někdo, tak to je tině. Hej ty kredyku, hej ty muštíku. To tady prostě chodí, no, tak často jsem se setkával s rasismem a takové věci. Prostě třeba i ta politika mi leze na nervy, co oni tam dělají, prostě všechno. Prostě taky mě hodně štve, jak se ty lidi prostě co by chovat, že nemá žádnou toleranci, že prostě se k sobě neumí chovat. Že prostě jinak neumí řešit věci jinak než násilí. Jsou moc drzí. Ale pak, ale. Já bych žil. Nesnáším. Na sídliště se podívat. Ne, kde je na sídliště? No, dole na Teplickém. Bilinský Kánov jako. Nahoře? Ne, dole. Žádný zákony policie, žádný pravomoce, vůbec nic na ně neplatí. Konkrétně to vidíme ve škole, že ponižují ostatní děti, šikanují, odsekávají učitelce, ředitelce a jsou jakoby zdržováním pro ostatní děti ve třídě. Neříkám, že jsou všichni stejní, ale bohužel to je většina. Nějaký Rom je daleko lepší jak nějaký bílý kluk? Jak kdy? No, jak kdy, přesně tak. Jak kdy. Jak si myslíte, že se Češi dívají na Romy? No, to je věk na nějaký odpad. Přesně tak. Že jo, není to vlastně, každý má jiný pohled na to. Ale ta vzdělanější část populace české, jo, má tyhle ty předsudky nebo tyhle ty rasistické postoje. Ale právě znovu tady zdůrazňuji, ta bílá česká menšina, která je nervózní, je frustrovaná, protože málo vydělává, musí platit daně, v podstatě je nespokojená se svým životem, tak Romové slouží jako ventil. Cigáni smrděj! Jo, kámoše, chcete? Chcete? Tady Matuše! Honza, Matuše! That they can realize that with the difficulties we have growing up, it's possible to do something positive with your life, and that you don't have to end up being on the street or not having a job. If you don't have a good education, as in my case, I could use my creativity to do something with my life. And I think that's the most important thing that I've wanted them to realize, you know, that use your creative energy and see what the possibilities are. I first encountered hip hop, cause as far as I can remember, yo, my mindset was fucked. But let's move on to the days when self-development began. It was changing my fame, how I changed all my plans. And from Beyonce, knowledge itself was a concept. Damn, I never thought of myself as being a born black. For the contact with hip hop, even little more than for that. I thank the Lord, cause he saw that. There was a need to open eyes among so black. Since it is evidence of no intent to fall back. Yeah.
nás naučila to, že co to vlastně ten rap je, i ten hip-hop dohromady, i všech nás o tom informovala. Prostě co to všechno znamená i pro ní, i pro nás. Jirko, až tak mi Takhle. Takhle.